Rem. Řetěz down, tak asi to bude chtít. Přece jen. Ten, to vodítko, co jsem sundal. Tam asi je potřeba. Píchav u boku, dej mi napít, prosím. Já nevím, jestli tu dojdeš. Branka. Zase na stejném místě. Řetěz. Kamarádi, řetěz. Sundal jsem převod, napínák a za to mám. Stopu.
ráz. Čím rychleji jedu. Kdyby mi nespadl dvakrát řetěz, aby to šlo. Ach jo.